No, já jsem měla hroznou radost, protože už jsem nějakou dobu říkala, že vlastně jsem, to je takový vrchol jako nějakého mediálního vystupování. Takže jsem měla velkou radost, ale v zápětí mě jako přepadla samozřejmě velká nervozita. Takže takový dvě emoce se mi mísem. Ne, vůbec netuším a moc nad tím nepřemýšlím. Jo, no spousta věcí mě zajímá. Mě vlastně nejvíc zajímá a hrozně se na to těším, na co se bude ptát. Mám velkou trému, trošku se mi potějí ruce, ale to se zvládne všechno. Děkuji.